klidovna. Encyklopedie moudrosti. Tento audiopříspěvek zahajuje v Klidovně nový seriál s názvem Encyklopedie moudrosti. Prvním heslem či pojmem, kterým se budu zabývat, je bodhi, neboli probuzení. Článek bodhi budu předčítat z otevřené internetové encyklopedie Wikipedie. Text je dostupný pod licencí Creative Commons. Odkazy naleznete v popisku. Bodhi. Bodhi je pojem indického původu, který je odvozen z kořene bud, probudit se, porozumět, a v buddhismu označuje zážitek probuzení nebo osvícení. Pojem osvícení pravděpodobně vznikl z meditačních zkušeností, kdy ve fázi hluboké kontemplace zaplaví praktikujícího jasné světlo a tím se praktikující probudí z iluze samsáry. Osvícení jako náboženský pojem je tradičně používáno i v křesťanství, kde označuje prožitek křesťanských svědců, kteří byli osvíceni Bohem. Dle buddhismu je však nutné realizovat probuzení vlastními zásluhami. Není nikdo jiný, kdo by nás mohl svou mocí osvítit nebo nějakým jiným způsobem očistit a předat nám tak své vlastní intuitivní poznání. Ani výraz probuzení není nutně spojen s představou, že nás musí někdo nebo něco probudit. Slovo probuzení se jeví jako vhodné také proto, že implikuje představu člověka probuzeného ze sna. Právě samsára, čili koloběh neustálého znovuzrozování, je v buddhismu často přirovnáván ke snu, o němž si myslíme, že je skutečný a z něhož je nutné se probudit. Každá z tradic buddhismu slaví den bodhi. Liší se jen přesný termín svátku. Vždy je to svátek radosti, že Buddha roztočil kolo dharmy a k oslavě patří radost, meditace a buddhistické cnosti, hlavně soucit s jinými bytostmi. Theraváda. Pojmy jsou uváděny v jazyce Páli. Podle učení Theravády lze probuzení charakterizovat jako vhled do čtyř ušlechtilých pravd, do tří charakteristik veškeré existence, neuspokojivosti, nestálosti a bezpodstatnosti. Jinak řečeno jako vykořenění mentálních znečištění, zákalů mysli, nevědomosti, chtivosti a hněvu. Probuzený člověk se v závislosti na stupni svého probuzení zbavuje pout, která ho vážou k tomuto světu, samsáře. Dosahuje-li posledního stupně probuzení, je zcela osvobozen a již se víckrát nezrodí. Po své smrti bude plně zažívat nibbánu, konečnou realitu, univerzální pravdu. V buddhismu se rozlišují tři typy nebo druhy probuzení na základě toho, zda bylo probuzení dosaženo bez pomoci nebo s pomocí učitele a zda je doprovázeno realizací vševědoucnosti, sabbaňutaňána. Realizace nibbány je však u všech druhů probuzení totožná. Odlišnosti jsou pouze ve výše zmíněných faktorech, které samotnému prožitku nibbány předcházejí nebo jsou spojeny s jeho realizací. Toto členění vychází z pozdějších komentářů k pálejskému kánonu, v původních textech Sutta Pitaka a ani ve starších komentářích se nenachází.
Samma Sambodhi, nejvyšší dokonalé probuzení. Probuzení je v tomto případě dosahováno bez pomoci učitele a je doprovázeno realizací vševědoucnosti. Je třeba podotknout, že vševědoucností je míněna schopnost pochopit vše, na co je zaměřena pozornost, nikoli znalost všech věcí nebo dokonce takzvaná omniscience boží, vyplývající z boží všemohoucnosti, jak může být tento výraz v našem kulturním okruhu mylně chápán. Bytost, která realizuje toto probuzení, je označována jako Samma Sambuddha, nejvyšší dokonalý Buddha. Nejvyšší dokonalý Buddha dosahuje probuzení v době, kdy je zapomenuto učení o cestě vedoucí k osvobození, dhamma, a on je schopen znovu objevené učení předávat ostatním. Pačéka Bodhi, osamělé probuzení. Probuzení dosažené též pomocí učitele, avšak není spojené s realizací vševědoucnosti jako v předešlém případě. Bytosti, které dosáhly tohoto probuzení, jsou označovány jako pačéka budhové, osamělí budhové. Osamělí budhové realizují probuzení též v době, kdy je dhamma zapomenuta, avšak jejich nashromážděné zásluhy z předchozích životů nedostačují k tomu, aby byli schopni předávat objevené učení ostatním. Sávaka Bodhi, probuzení žáka. Probuzení dosažené za pomoci učitele a bez realizace vševědoucnosti. Probuzení žáci, často označováni jako aranaté, realizují probuzení v době, kdy se objevil na světě nejvyšší dokonalý Buddha a je stále známé jeho učení o cestě vedoucí k osvobození ze samsáry. Probuzení žáci nejsou stejně jako osamělí budhové schopni předávat učení ostatním. Samozřejmě může být namítnuto, že je známa spousta probuzených budových žáků, kteří vyučovali nebo vyučují dhammu, avšak je třeba zdůraznit, že ti tak mohli nebo mohou činit jen na základě dhammy, sdělené nejvyšším dokonalým budhou. Kdyby neměli k dispozici jim předané učení, sami by nebyli schopni ukázat ostatním cestu, vedoucí k realizaci nibbány. Jak již bylo výše zmíněno, hovoří se v buddhismu o stupních probuzení. Tradičně se rozlišují 4 stupně. Toto členění se však týká jen dvou posledně zmíněných druhů probuzení, jelikož nejvyšší dokonalí budhové neprocházejí jednotlivými stupni probuzení, ale zbavují se všech pout k tomuto světu během jednoho jediného prožitku. Na posledním stupni probuzení žáci a osamělí budhové realizují nibbánu ve stejné míře jako nejvyšší dokonalý Buddha. Avšak na nižších stupních probuzení vlivem přetrvávajícího mentálního znečištění prožívají nibbánu s nižší mírou intenzity. Členění na stupně probuzení se provádí podle množství pout, samyojana, který se probuzená bytost zbavuje. Za prvé, probuzení toho, který vstoupil do proudu, sotápana. Za druhé, probuzení toho, který se jednou vrátí, sakadágámí. Za třetí, probuzení toho, který se již nevrátí, anágámí. Za čtvrté, probuzení toho, který dosáhl nibbány, arahant. Jednotlivé stupně probouzení je možné realizovat v delším časovém odstupu, dokonce i v rozpětí několika životů, ale zároveň je možné projít všemi stupni rychle za sebou v jednom jediném okamžiku, jako tomu bylo například u Ánandy, Buddhova bratrance a asistenta, který prošel posledními 3 stupni probuzení,
když uléhal na svou postel. Hovoří-li se tedy v buddhismu o plném probuzení nebo osvícení, je tím myšlen poslední stupeň probuzení, při němž jsou zničeny všechny zákaly mysli a odstraněno všech 10 pout, která bytosti vážou k tomuto světu. Mahájána. Pojmy jsou uváděny v sanskrtu. Obecně je obtížné vystihnout definici probuzení v mahájánovém buddhismu, jelikož obrovské množství mahájánových pramenů často obsahuje vzájemně odlišné nauky. Avšak navzdory své velké různosti se shodují v názoru, že není žádný podstatný rozdíl mezi samsárou a nirvánou, nečistotou a očištěním, nevědomostí a probuzením. Pro Mahájánu spočívá probuzení, k němuž má buddhistická stezka vést, právě v nahlédnutí této nedualistické perspektivy. Je popírána platnost konvenčních dualit, neboť konečnou přirozeností všech jevů je prázdnota, absence jakéhokoliv jádra či podstaty. Všechny ty rozličné a zdánlivě protichůdné jevy, jak o nich hovoří běžná buddhistická nauka, ve své prázdnotě nakonec splývají. Všechny dharmy mají jedinou přirozenost, totiž nepřirozenost. Členění probuzení na 4 stupně, které vychází z téravádového buddhismu, nemá v Mahájáně podstatný význam, jelikož mahájánové prameny se shodují v tom, že jejich nauky směřují jen k probuzení nejvyššího dokonalého Buddhy, Samyak Sambuddha, který jednotlivými stupni probuzení neprochází. Také probuzení žáka a osamělého Buddhy má v mahájánových textech okrajové postavení. Dokonce dle některých směrů Mahájány, které vycházejí z učení lotosové sútry, existuje ve skutečnosti pouze nejvyšší dokonalé probuzení, ostatní druhy probuzení jsou pouze iluzorní a nevedou ke skutečnému prožitku nirvány. Některé myšlenkové proudy Mahájány také popírají tvrzení, že první stupeň probuzení, vstup do proudu, vede neodvratně k realizaci posledního stupně probuzení a tak k ukončení znovuzrozování. Tvrdí, že i člověk, který dosáhl posledního stupně probuzení, arahantství, se může rozhodnout a setrvat nadále v samsáře a vydat se tak na cestu bodhisattvy, aby mohl v daleké budoucnosti realizovat nejvyšší, dokonalé probuzení. Takové tvrzení se z hlediska téravády jeví jako absurdní. Probuzení je chápáno jako vykořenění mentálních znečištění mysli, zákalů mysli. A v důsledku neexistence těchto zákalů už není možné se znovu zrodit. Jestliže by si plně probuzený člověk přál znovu zrodit, musel by zákaly mysli opět vytvořit, což je z pohledu téravády nesmyslné a prakticky nemožné. Vajrayana. Stav osvícení je popisován jako 3 stavy, 4 aktivity a 5 moudrostí. 3 stavy. Stav nebojácnosti, stav radosti a stav aktivního soucitu. 4 aktivity. Uklidňující aktivita, obohacující aktivita, fascinující aktivita a ochraňující aktivita. 5 moudrostí. Vyrovnávající moudrost, překonaná pýcha. Rozlišující moudrost, překonaná touha a žádostivost. Zrcadlící moudrost, transformovaný hněv a nenávist. Moudrost prožitku, přeměna žárlivosti a závisti. A intuitivní moudrost, přeměna nevědomosti. Společně tyto stavy, aktivity a moudrosti vyjadřují stav plného osvícení, stav Buddhy,
který prožívá každá bytost, která rozpozná podstatu mysli. Podle učení Vajrayány, konkrétně Mahá Unatara Yoga Tantry, dosáhl Buddha Shakyamuni osvícení tak, že po 6 dnech a nocích hluboké meditace se 7. dne ráno všeprostupující přirozená pravda manifestovala jako budové minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Ti svou dokonalou moudrost vyzářili do bílé ženské formy Sarva Buddha Dákyní. Prostřednictvím spojení Buddhy a této Dákyně splynulo to, co je mužské a ženské, radost a prostor, stejně jako všechna ostatní dualita. V jeho mysli se během okamžiku rozpustila poslední zatemnění stuhlých představ a zůstalo jen všeobjímající teď a tady. Zmizela veškerá dosud prožívaná oddělenost v čase a prostoru a minulost, přítomnost a budoucnost splynuly v zářivý stav blaženosti, který v sobě obsahuje všechno. Stal se zářícím bdělým vědomím. Každou buňkou vše věděl a vším byl. Podle učení Vajrayány existuje takzvaná malá nirvána a velká nirvána. Ta první je vysvobozením se od rušivých pocitů a emocí. Velká nirvána je stav, kdy jsme se kromě rušivých pocitů zbavili ještě druhého závoje mysli, a to stuhlých konceptů nebo také jemných myšlenkových vzorců a návyků.